Ale píseň, jak jste všimli, byla etídou na rytmus a etídou na r. Já když mám střední logopedickou školu, obor sykavky, r, patlání. Chodil jsem do školy s Laláčkem, který chodil na l, vždycky říká haháček, a stal se ředitelem logopedické střední školy. A já se 40 let živím mluveným slovem. Přátelé, řeknu vám, proč začnete nový život jako já. Víte, dneska už se hledá chyba. Svět je dokonalý a už se hledají jenom chyby. Já už 40 let hraju chybně, až jsem z toho udělal žánr. To říká Honza, kterým já nahrávám v tom studiu, jo, protože on fakt jako má vystudovanou tu školu a všechno, a on se o tom rozumí, on to čte noty, já nečtu. A tak on přesně i slyší, co na konci, já neslyším. A vlada ponad se v autě čineme ty hodiny a říká, víš, že nakonec jako všichni ty dokonalí z těch škol, co jdou, tak se těžko uživějí, protože nemají chybu. A takže dneska vlastně muzika je o tom pohledání chyby. Já mám před sebou takovou budoucnost. Já můžu stále hrát. Takže přátelé, hledejte chyby. Ty lidi jsou chybní. Protože svět je postavený na tom, třeba teď už mám, že počkám na tři zmrzlí a nasadím rajčata. Možná se říká, jak to souvisí. Protože třeba já jsem loni nasázal rajčata, dal jsem tyčky k rajčatům. Rajčata chcípli, ale tyčky mi šly do květa. Kolikrát si myslíme, že my organizujeme svět, ale svět si jde vlastní cestu. Tak co dva chytáme, jo? Protože potom to je obříce. Nevím, no, o vás jste obřený, jestli někdo je obřený o vás, nebo vy jste obřený o druhého. Kolikrát se i ty role kolikrát mění. Jde o to, o to obří se. A vyletíš.
hodně celým tělem.